Detective Superintendent Schenk. We need to know where he is. Look, I know he's in prison. Except he's not in prison. Londýnský detektiv a odborník na sériové vrahy má proti sobě nového mocného protivníka. Jehož tvář známe takřka od počátku a to hezky dokresluje celkovou myšlenku filmu. You promised me you could help. You know what they did to my son. Film se sice tváří jako detektivka, ale spíše se jedná o thriller z prvky detektivky, což filmu sluší mnohem více. Ačkoliv se zápletka zdá celkem banální, po celou dobu působila napínavě, leč předvídatelně a dokonce se dočkáme i klasických prvků hororu, což umocňuje některé části filmu. Luther zpočátku působí jako modernější kopie Sherlocka Holmesa, ale pokud bych ho měl k někomu přirovnat, tak Jamesi Bondovi, což podporuje i finální vyústění filmu a vše nasvědčuje tomu, že jsme Luthera neviděli naposledy. Film mohu doporučit. Po celou dobu působil napínavě, i když předvídatelně, a celkově ve mně vyvolal dojem slibně se rýsující série. Film si můžete pustit na Netflixu, jak v originálním, tak i českém znění a zabere vám 2 hodiny a 10 minut. Because I'm ready.